Spojené arabské emiráty patří k čím dál více navštěvovaným destinacím, zejména v zimě kvůli možnosti koupání. Hlavním městem všech emirátů je Abu Dhabi. Jedná se o velice moderní metropoli, ležící na ostrovech na jihozápadním pobřeží Perského zálivu. V Abu Dhabi žije 1,5 milionu obyvatel, které sem přitáhla ropa a bohatství s ní spojené. Ještě před pár desítkami let se v okolí Abu Dhabi nacházely takovéto beduínské vesnice. To bylo ještě v době, kdy země nekežila černé zlato neboli ropu. Dnes kousíček od přístaviště se nachází replika takovéhle vesnice a kousek odtud luxusní hotely. Emirát Abu Dhabi je největší ze 7 arabských emirátů a dá se říci nejrozmanitější. Zatímco u hlavního města ho omývá moře, tak tady na hranicích se sultanátem Ománem jsou obrovské písečné duny. Ve vnitrozemí u hranic s Ománem se nachází město Al-Ain. Tato oblast se pyšní nejpozoruhodnější pouštní scenérií. Návštěvníky zde obklopuje naprostá samota a ticho. No a jsme v horách, tedy spíše v pohoří jménem Jebel. Ne, že by bylo nějak zásadně vysoké, má pouhých 1134 metrů, ale má zásadní geopolitický význam. Za tady tou masou kamení se totiž nachází konec emirátu Abu Dhabi a začíná sultanát Omán. V emirátu Abu Dhabi sídlí mnoho velkých naftařských firem. Peníze pramenící z ropných nalezišť slouží nejen k obohacení šejků, ale i k podpoře obchodu a turistiky. A není zde nijak zásadně draho. Půjčení auta na 4 dny vyjde s plným pojištěním na 150 euro. Nádrž benzínu pak natankujete za 25 eur. Zatímco ještě před půl stoletím bylo Abu Dhabi pouze vesnicí na pobřeží, dnes zde najdeme atrakce světového významu. Tato bílá mešita v Abu Dhabi patří mezi největší skvosty emirátu, než kvůli celé Arábie. Mešita šejka Zajeda. Tento muž sjednotitel patří mezi největší historické postavy 20. století zdejší moderní historie. Zemřel v roce 2004 a už o 3 roky později na jeho počest byla tato krásná bílá mešita otevřena. Kdo chce vedle Abu Dhabi navštívit i turisty více objevenou Dubaj, tak obě města nejsou od sebe nijak daleko. Pouhých 100 kilometrů po kvalitní 3-proudé dálnici.